Byla reakce Egypťana. Protože tam je jeho silná zbraň a vlastně potřebuje být stále v tlaku. Teď jsme to mohli krásně vidět, kde si pomohl. Krásný balon, krásná výměna. Tak už. Takže podává 7-9. Krásně teďka Lužní. Našel mezírku. Liberecký hráč toho v této sezóně neodehrál asi tolik, kolik by si představoval, alespoň ne v extralize, protože jej potkalo zranění šlachy na ruce, které jej vyřadilo na měsíc ze hry. Možná, jak by napovídali papírové předpoklady. Už po několikáté v dnešním zápase dokázal. Servisu Jakuba Seiberta a poslal jej pouze do sítky. Ještě vyškrábnul z forehandové strany přesně na hranu. No vidím. Mako bojuje jako lev. Jeho soupeř srovnal. Začátek setu pro diváky. To určitě není nic lehkého na 17-letého hráče. Krásná reakce. S obou stran výborné. Neskutečný start. A je to tím, že převzal iniciativu. Dobrá obrana. David vede 3-2. Krásně. A ten první se dobře, Seiberta. Políval si, vešel do toho bez hlavě. Ten by dnešní body rozhodně potřeboval. A to si moc dobře uvědomuje i Marek Čeha, který teď fantasticky zabojoval. Krásná výměna.